Pěkný večer, vážení a milí přátelé. Vítejte u otázek a odpovědí Valerie Viktoroviče Pjakina ze dne 27. července 2020. A protože tyto otázky a odpovědi jsou opět velmi dlouhé, trvají hodinu a tři čtvrtě, tak jsem je rozdělila na dvě části. V dnešní první části se Valerie Viktorovič věnuje třem zásadním tématům, ale ta zároveň souvisí s dalšími důležitými záležitostmi nebo s dalším důležitým děním současným. Takže tak, jak vám je naznačím v bodech, to ani zdaleka není úplné ve smyslu toho, co všechno nám při té příležitosti Valerie Viktorovič vysvětlí. Prvním tématem je rozhovor mezi Vladimírem Vladimirovičem Putinem a prezidentem Ukrajiny Vladimírem Zelenským. Druhé téma, teroristický útok na Ukrajině. A třetí téma, Portland, dění v USA a řídící kroky Donalda Trumpa. Já vám nyní již přeji příjemný poslech a dobrou soustředěnost a dáme se do toho. Dobrý den, Valerii Viktoroviči, dobrý den. Zdravím naše vážené diváky, posluchače a kolegy ve studiu. Dnes je 27. července 2020. Na webu www.kremlin.ru se objevila informace o tom, že proběhl telefonický rozhovor mezi Putinem a ukrajinským prezidentem Zelenským. V souvislosti s tím tu mám otázku od Natálie, která prosí okomentovat samotnou tu zprávu o tom telefonátu Zelenského s Putinem, při kterém byly projednány různé aspekty urovnávání vnitřní ukrajinské krize. Co myslíte, pohnulo se to z mrtvého bodu? Zde je velice důležité si uvědomit, že se jednalo o projednání různých aspektů urovnání ukrajinské krize. A to je velice důležité, jedná se o klíčové slovo. Abychom tomu všemu porozuměli, musíme si položit několik otázek. Kdo je to ten Zelenský, co je zač? Neskušený zelenáč, kterému je 42 let. Herec, který svým v uvozovkách nádobíčkem hrál na piano a ukrajinský národ se tak nadchl jeho dovednostmi, že si řekl, přesně takového prezidenta potřebujeme. Je jedno, že neumí řídit stát, za to nám bude veselo. A co teď? Je jim do smíchu? Takové ty názory stačí, když nám vláda nebude překážet. Prezident nic neřídí, volby jsou stejně k ničemu. Tak proč jste šli znovu na ty prezidentské volby, jen aby nebyl znovu zvolen Porošenko? My zvolíme někoho jiného, jen aby to nebyl Porošenko. A proč? Když nemá prezident na nic vliv a stát se vás netýká, nač jste se tedy namáhali? Takže se vás to přece jenom nějak týká. Je tedy třeba pochopit, jak je třeba porozumět tomu, co znamenají volby v systému řízení složitých sociálních supersystémů pro stát. Už kolikrát jsem říkal, že nejoptimálnější variantou pro ukrajinský národ by bylo, aby tam skončila všechna ta kataklizmata, když by na ty volby lidé vůbec nepřišli. Proč? Protože by tím dali najevo, že nejsou ovladatelní, že ta divadélka už na ně neplatí. Potom by nebyl základ pro eskalaci napětí na Donbasu. Nebyl by základ pro přijímání takových debilních rozhodnutí, jako je legalizace prostituce. O tom se tedy zatím jen diskutuje, ale půdu už je přece možné rozprodávat. A za chvíli zemědělcům nezbyde, než tu půdu prodat.
protože koronavirus s konečnou platností podlomil ekonomiku. Jaká vůbec bude potom všem úroda? Zemědělcům vytvořili takové podmínky, aby byli nuceni prodávat svou půdu. Toužili jste si zvolit někoho jiného než Porošenka? Tak jste si zvolili a ukazuje se, že je ještě horší než Porošenko. A proč? Protože jste jim dali najevo, že vás mohou vodit za nos a vy jim na to skočíte. A teď vás převálcují, protože na jednu stranu tvrdíte, že prezident a vláda o ničem nerozhodují. Že stačí, aby se vám do ničeho nepletli a na druhé straně, co jste to tam zase rozhodli? To jsme ale trochu odbočili, takže kde je ta podstata? Putin se rozhodl, že s Porošenkem víc jednat nebude a ať se Porošenko snažil jak chtěl, nebylo mu to nic platné. A jakou váhu má Zelenský, aby s ním jednal Putin? Jakou? Vůbec žádnou. Přesto k tomu hovoru došlo z iniciativy ukrajinské strany a Putin k němu svolil. A co to znamená? To znamená, že promluvit si potřeboval Putin. A tak ukrajinská strana zafungovala jen jako zprostředkovatel. A otázkou je, jakým zprostředkovatelem a co se při tom jejich telefonickém hovoru řešilo. Zde je nutné si uvědomit, v jakých podmínkách k tomu hovoru došlo. 26. červenec se stal významným dnem tohoto roku. Nikdy u nás neprobíhaly takové přípravy k vojenské námořní přehlídce, nebylo takových caviků okolo, takový důraz na televizní přenos. A mimochodem přehlídka byla skvělá a ten televizní přenos zase příšerný. Režiséři televizního přenosu už se dobře naučili, jak pořádně znehodnotit přehlídku pozemních vojsk. A pokusili se o to i s touto přehlídkou na moři, velmi se vynasnažili. Pošpinili, co se dalo, předvedli veškerou svou nenávist k Rusku, ruskému národu i ruskému námořnictvu. Všechno to hezky ukázali. Ale zmařit to úplně se jim nepovedlo. Tuto přehlídku světová veřejnost a obzvláště vojenští odborníci ohodnotili velice vysoko. Opravdu vysoko. Přehlídka se konala ráno, tedy přesněji k polednímu. A jaký má vůbec taková přehlídka účel? V systému bezkontaktních bojových akcí, kdy je to v naší knize Válka, v sérii o světě křivých zrcadel 3. V systému bezkontaktních bojových akcí zaujímá přehlídka své důležité místo. Co znamená přehlídka? Přehlídka předvádí připravenost k boji, schopnost armády vést bojové akce. Rusko vždy žilo na základě principu. My bojovat umíme, ale nepřejeme si, aby vojáci zase umírali v boji. Jak se zpívá v jedné naší písni a v jiné, my jsme lidé míru milovní, ale náš obrněný vlak je vždy na vedlejší koleji v pohotovosti. A jak říkali již ve starověku, nikdo si nedovolí zaútočit, pokud ví, že protivník je příliš silný. Tedy, že tu válku nedokáže vyhrát. A přehlídka je jedním ze způsobů demonstrace vojenské síly státu. Ukazuje nepřátelům, jaké možnosti proti nim armáda má, že má takové a takové zbraně, že dokáže to a to. A samotná přehlídka předvádí bojovou sehranost vojsk. Přehlídka má sakrální význam, ať už se jedná o přehlídku námořních nebo pozemních sil.
Je to velice důležitý prvek státní bezpečnosti, státní suverenity. Proto se také všichni ti nepřátelé Ruska tak snaží ten televizní přenos znehodnotit, aby lidé neviděli tu krásu a sílu svého státu a uviděli to v tom nejhorším světle. Vždyť to s prominutím mají přece na starost pederasti. Takže proběhla přehlídka, námořní přehlídka. A proč je okolo té námořní přehlídky letos takové halo? Okolo této přehlídky? Je tu taková oblbovačka, kterou se tak rádi zabývají různí ti polithňupové, nazývající se geopolitika. Jejíž součástí je taková vymyšlenost dělení států na mořské a suchozemské, přičemž mořské státy prý vždy vítězí nad těmi suchozemskými, jak na to přišli. Například Kartágo bylo vysloveně mořským státem a Řím spíše tím suchozemským. A jak to dopadlo? Řím Kartágo porazil, i námořní flotilu si dokázal vybudovat. Ten problém totiž nespočívá v tomto, ale v něčem jiném. Moc státu tak či onak spočívá v tom, zda ten stát dokáže uplatňovat svou globální politiku, a to je v mnohém zajišťováno jeho přítomností v různých zeměpisných bodech. Uvědomoval si to SSSR, uvědomoval si to i Josef Vissarionovič Stalin, a proto se snažil vybudovat oceánské námořnictvo. Chruščov celé to oceánské námořnictvo pak poslal do šrotu. Nicméně SSSR chápal důležitost své přítomnosti ve všech zeměpisných bodech a proto se také sovětské námořnictvo neustále ve světových oceánech plavilo. Jeden ze sovětských filmů se jmenuje Osamělá plavba. Tam je předveden jeden z aspektů této přítomnosti ve světovém oceánu. Když se Sovětský svaz zhroutil, tak lodě přestaly plout, nechali je rezivět v přístavech a námořníkům nezbylo než admirálům překopávat na jejich chatách zahrádky, obrazně řečeno. A kdo to námořnictvo obnovil? U nás velmi nesnášejí ministra obrany Serdjukova s přezdívkou Taburetkin, který zcela zreformoval armádu a uvedl ji do bojového stavu. Potom nastoupil ten nejefektivnější ministr Šojgu a podívejme, tomu už jen stačilo vyslat lodi na moře, armáda najednou měla tanky, nové uniformy, nač si vzpomenete, Augiášův chlév už byl vyklizen. Přesto je u nás zvykem na Serdjukova nadávat. Ať už se to tedy komu líbí nebo ne, Rusko je teď plně přítomno ve světových oceánech. Síla našeho vojenského námořnictva byla předvedena už tím raketovým útokem, který byl proveden z lodí Kaspické flotily proti teroristům v Sýrii. Tehdy říkali, proč jsme na to použili takové drahé rakety? Na jakási hliněná opevnění proti ubohým bunkrům. Aby všichni viděli, jaké máme zbraně a co dokážou. Aby viděli, jaké má Rusko námořnictvo, aby si vše raději třikrát rozmysleli. No a také, abychom si natrénovali útok na cíle, nacházející se daleko za hranicemi naší vlasti. Námořnictvo předvedlo, že posilujeme svou přítomnost. A v den, kdy přesněji v roce 75. výročí vítězství nad fašistickým Německem a militaristickým Japonskem,
Byla provedena vojenská přehlídka, kterou bylo dáno najevo. Všem byla plně dána na vědomí ta skutečnost, že Rusko je subjektem globální politiky a že má nástroje schopné zasáhnout v jakémkoliv bodě planety Země, že Rusko má námořnictvo, které může působit kdekoliv ve světových oceánech, a že to námořnictvo je vybaveno zbraněmi, které jsou schopny tvrdě udeřit proti nepříteli, a to v jakémkoliv bodě naší planety. A byla tím demonstrována i rozhodnost použít zbraně na obranu své suverenity. Opakuji, že už v roce 2015, když Rusko vstoupilo do konfliktu v Sýrii, na základě politiky bojovat s nepřítelem na cizím území s co nejmenšími ztrátami, tak fakticky zničilo teroristickou skupinu nepravidelný bojový útvar armády Spojených států pod názvem Islámský stát. Skutečnost, že ISIL vytvořili výslovně Američané, uznala Clintonová a mluvil o tom i Trump a také mnozí další činitelé. Zatímco dříve jsme slyšeli, zbláznili jste se, teď už přímo přiznali, že tuto teroristickou skupinu založili a financovali oni. Všechno je to v knihách Stát a válka, teoretický základ ke všem těmto teroristickým organizacím. Takže jsme předvedli sílu našeho vojenského námořnictva. Přehlídky se účastnily všechny flotily ruského námořnictva. A najednou volá Zelenský. Jaká je tu souvislost? Možná, že žádná. A možná ta souvislost spočívá v tom, že předtím 25. července dorazily do Oděsy lodě NATO kvůli cvičení Sea Breeze 5 lodí. Ano, ta souvislost je přímá, ale v čem spočívá zájem Ukrajiny? Ukrajina pod vedením, řízená kyjevskou bandou, žije ve snu, žije v jakémsi neskutečném světě. To Ukrajinci vykopali Černé moře, přiletěli z Venuše a kdo ví, co ještě. Tvoří si své vlastní pohádky, to oni založili civilizaci na celé planetě Zemi a jsou ze všech ti nejlepší. Doložit to svými dějinami ani uplynulého tisíciletí sice nedokážou, ale za to jsou kovaní ve vytváření mýtů. A jedním z nejsilnějších ukrajinských mýtů je to, že mají svoje vlastní vojenské námořnictvo. Oni mají navíc, mají svou komáří flotilu, což jsou útočné skupiny malých, rychlých a pohyblivých bojových lodí, jak nám zde na vysvětlenou napsala paní Irenka, která skvěle překládá toto video a všechna předchozí a také následující, na která se těšíme. Dokonce se přece pokusili o průlom Kerčským průlivem, jen přitom neměli štěstí. A od té doby rádi sní o tom, žijí svou ideou odplaty, že jednou dostanou možnost, jak vyostřit vztahy mezi Ruskem a Západem tím, že jejich skvělé námořnictvo zaútočí proti Rusku, které odpoví, a kde jsou lodě NATO? Příhodně právě tady, takže se do toho zapojí a hotovo. A Západ se tak dá do boje za kyjevskou bandu. Plánovali provokaci, zcela konkrétní provokaci. Oni si o našem námořnictvu mohli vymýšlet, co chtěli. Ano, odborníci pravdu znají, ale když se všichni lidé na Ukrajině měli možnost přesvědčit,
protože dnešní informační prostředky na internetu jim to umožňují. Když se tedy všichni mohli podívat na naši vojenskou přehlídku, tu námořní, a porovnat si to se stavem ukrajinského námořnictva, tak jim okamžitě muselo dojít, že jejich provokace by nebyla nic jiného než hazard. No a pouštět se do takové avantýry, ve které vás váš národ masově nepodpoří. No ano, ti Majdanutí šílenci jsou samozřejmě přesvědčeni, že ruské námořnictvo roznesou svými vojenskými motorovými čluny, všechny ty křižníky, ponorky, torpédoborce, to všechno. Nějaký ukrajinský motorový člun připluje a dá jim co proto, asi jako to předvedli tím v uvozovkách průlomem v Kerčském průlivu, kde se s nimi naši trochu přestrkovali a trochu si zastříleli tak, aby jim neublížili. To byla veškerá ta síla jejich ukrajinského námořnictva. Takže lidé je v tom nepodpoří, což znamená, že pokoušet se teď o podobnou provokaci nemá smysl. Ukrajinskému obyvatelstvu by to nedokázali vysvětlit, že se státy NATO otevřeně nezapojí do války s Ruskem. To je jasné všem. Situace ale byla taková, že Zelenskyj neměl jinou možnost, než prohlásit, že bude z hlediska řízení ustupovat z určitých pozic, aby se trochu vymanili z řízení americké státní elity, a že neprovede tuto provokaci, která by vedla k tomu, že budou převálcováni. A v tomto ohledu má smysl promluvit si právě se Zelenským a použít ho jako poštovního holuba. Ještě jednou opakuji, že šlo o různé aspekty urovnání ukrajinské krize. Ukrajina je území, které o ničem nerozhoduje. Oni jednají v rámci povolených hranic, jsou jako děti ve školce, na které dohlíží vychovatelka, jak si hrají se svými hračkami. A ten jejich nápad s vyostřením situace na Donbasu, jejich nápad s námořní provokací je jen to, co jim dovolila jejich americká vychovatelka. Pokud ale vědí, že za to budou velice tvrdě potrestáni, tak raději couvnou. Jenže potřebují záruky, že tahle jejich zpátečka bude mít potřebné krytí. Já tedy couvnu, ale páníček mě za to potrestá, nemohli byste mi poskytnout nějaké krytí, aby na nás nemohli tak tlačit, musíte nás trochu krýt, potom to bude samozřejmě jiná. Já už teď vím, že nebudu takto útočit, protože by to byl problém pro americkou státní elitu. I když ty lodě tam nechali připlout, aby se přece jen pokusili o ten konflikt, rozpoutat válečný konflikt v Evropě, který by se následně přenesl na území Ruska i Evropy. To je sen americké státní elity, aby Evropa schořela v ohni třetí světové války, aby to bylo jako za první světové války, kterou tak pěkně přečkali za oceánem a zbohatli na ní, stejně jako při té druhé. Jenže tenkrát je kryl oceán, dnes je kryje loužička. Protože dnešní zbraně jsou takové, že žádný oceán je nezachrání. To názorně předvedla ta kaspická flotila. Jestliže mohou lodě z této flotily provádět takové útoky s dosahem stovky kilometrů, tak co potom dokáže ve svém komplexu ruské vojenské námořnictvo? Američanům, jejich odborníkům je to jasné, že s Ruskem je nyní nutné začít mluvit jinak. A provedení té přehlídky s takovouto její medializací přece nesouvisí jen s tím, že se měl zároveň konat i průvod
nesmrtelného pluku. Bylo by dobré zároveň provést i ten průvod nesmrtelného pluku, jenže z mnoha důvodů bylo nutné ho nyní zrušit, toho 26. V dané situaci není Zelenský ničím jiným než takovým poslíčkem, podržtaškou. NATO přece také nechce válčit za zájmy americké státní elity. Evropské státy se také chtějí zbavit toho diktátu USA, toho diktátu americké státní elity. Takže také o takový konflikt zájem nemají a tak také potřebovali záruky. Ale jak získat záruku toho, že nebude žádný bojový konflikt? A že ty lodě budou moci v klidu z Černého moře po skončení těch manévrů, po tom cvičení zase odplout? Přece nikdo nebude volat, řekněme třeba Merklové, i když právě německé lodě tam nejsou. A co by jí asi řekl? Máme tu takový problém. To asi ne. A s ohledem na Ukrajinu se to má tak, že garantem minských dohod je i Rusko, což je základem pro nastolení této otázky, aby mohlo být z ukrajinské strany řečeno ne, my nebudeme kalit vodu ani na Donbasu, ani v Černém moři. Vezměte to na vědomí a trošku nás skryjte. Bojíme se a páníčkův trest bude asi dost bolestivý. A to už mu samozřejmě musí Putin říci sám. Budeš se chovat tak a tak? Bude to tak. A když se budeš chovat tak, budeš mít smůlu. Sám o sobě jsi jen nula. Takže telefonát proběhnul a Putin Zelenského informoval o různých aspektech urovnání té situace na Donbasu. Ale Zelenský přece není žádný prezident, jeho na tu roli jen najali. On odjel do Turecka na dovolenou, než si tam dospělí strýčkové podělili moc. A teď není nic jiného než podržtaška. Je jen poskok a proto samozřejmě... No, má tu funkci a je třeba se tvářit, že je skutečně prezident, proto je třeba mluvit s ním. Existuje určitý protokol diplomatických styků. A když jde o mír nebo válku, stojí za to promluvit si i se Zelenským a říci mu co a jak. Proto také proběhl ten telefonát. Ještě jedna otázka související s Ukrajinou, ta akce s rukojmími v autobusu v Lucku. Velmi to připomíná divadlo, nebo vám to tak nepřipadá, ptá se Galina. Kdo potřeboval vznášet takové v uvozovkách filmové požadavky? Zelenský splnil podmínky toho teroristy a potom své video smazal. Proč byl potřebný útok, když se ten terorista vzdal sám? Jak hned zazněl ten předpoklad, tak toto divadélko zorganizovali scénáristé a režiséři studia Kvartál 95. Je jasné, že se jednalo o inscenaci, absolutní inscenaci, o tom není pochyb, stačí se podívat na zadržení toho teroristy. Jak ten specnaz statečně dojel na obrněném vozidle k tomu autobusu, vyskočili a obsadili dávno prázdný autobus. Prostě tvrďáci. A oč tu jde? Oni nevěděli, že autobus už je prázdný, že už je po všem. Toto divadélko, ve kterém Zelenský znovu sehrál zelenáče, s teroristy vyjednávat nesmíte, nejde to, to prostě nesmíte udělat. Pamatujete se na tu akci teroristů v Budionovsku, jak tenkrát Viktor Stěpanovič Černomyrdin Basájevem, mluvte hlasitěji. Ano, existují různé dohady, proč Viktor Stěpanovič tento rozhovor s Basájevem vedl před kamerami.
ale budoucí děj se tím nezměnil. Stát se topil v teroristických útocích, které pokračovaly do té doby, dokud nedošlo na Nordost a na Beslan. A došlo jim, že jim to nevyjde, že nikdo s teroristy vyjednávat nebude, že je budou všechny likvidovat. Proč došlo k Beslanu? Proč se vrhli na děti? Protože si mysleli, že ten stupeň krutosti byl příliš nízký. Musíme ohrožovat a zabíjet děti, potom s námi opět začnou vyjednávat a my budeme opět beztrestně vyhazovat do vzduchu domy, metro, zmocňovat se rukojmích. A když se přesvědčili, že se s nimi nikdo bavit nebude, za to po nich všude půjdou a budou je likvidovat, soudně likvidovat a posílat do vězení. Až potom ten terorismus začal scházet na úbytě. A co udělal Zelenský? Zelenský vytvořil podmínky k tomu, aby na Ukrajině došlo k masové explozi terorismu. A že další den byla ta šaškovská akce s rukojmím v Poltavě, ještě nic neznamená. To se ještě musí všechno ustálit, upevnit a rozhýbat. A to hlavní bylo předvedeno, dali najevo, že na Ukrajině neexistuje žádná státní moc. Že celý ten mechanismus státního řízení není akceschopný. A že ten 42-letý zelenáč je schopen skákat na levé noze, když mu to terorista přikáže. A speciální útvary dokonce ani takovou šaškovskou teroristickou akci s rukojmími kdy ten terorista vyšel a čekal, kdy už někdo konečně přijde, aby ho zatknul, byla demonstrována absolutní absence státního mechanismu na ukrajinském území. Bylo předvedeno, že se jedná o divoké pole, které si ještě zachovává nějaké vnější atributy státu, kterým už dávno není. A že to pole je okupováno bandami, které jsou buď v uvozovkách samozřejmě celostátní, jako ukrajinská armáda, SBU a tak dále, policie, nebo jsou to bandy, tak říkajíc regionální, kde jsou zakládány místní soukromé armády, vlastně už jsou dávno založené a využívané k řízení. Co je to za dobu? Středověk, Německo, kdy velikost všech těch knížectví, hrabství a královstvíček byla určována jen silou meče jejich léního pána. Jen tam, kam dosáhl jeho meč, měl své vazaly. Ukrajina demonstrovala, že není státem. Ona skutečným státem nikdy nebyla, protože ho sformovat nedokázala. Nebyla jím. Nemůže být sformován skutečný stát, pokud nemá svou identitu a Ukrajina svou identitu nemá. Když je vrcholem jejich snu, jaký vesmír, jaká věda? Když je vrcholem jejich snu dělat číšníka nebo někomu čistit boty, proto tam přece tu západoukrajinskou mentalitu vypěstovali, že musí být něčím sluhou, protože to je to největší štěstí. Takže tam žádný stát není. A co se týká státních kompetencí, které jsou nezbytné, obzvláště kompetencí na třech vyšších prioritách zobecněných prostředků řízení, tak ty Ukrajina nikdy neměla, ty vždy mělo federální centrum. Rusko, Moskva. Když se oddělili, tak o ně přišli. Vždyť nač by stavěli lodě? Na Ukrajině přece bylo kdysi dobré lodní stavitelství, jenže v rámci jednotného státu. Měli tam vesmírné odvětví, ale opět v rámci jednotného státu.
Oni dokázali jen rozprodat stroje do šrotu a lidi vyhnat na ulici. Ať někam odjedou, tam ať myjí záchody, pracují a sem ať posílají takto vydělané peníze. Jedná se o absolutní degradaci, o absolutní degradaci. Ukrajina sklouzává do středověku. A ten teroristický čin je jen vodítkem k vyhodnocení stavu státu na Ukrajině. Zelenský to mohl samozřejmě využít pro své PR, kdyby se alespoň trochu vyznal v řízení státu, ale vzhledem k tomu, že mu intelekt stačí tak na to, aby svým v uvozovkách nádobíčkem hrál na piano, dopadlo to, jak to dopadlo, a potom musím to rychle smazat. Všechno to zůstává uložené, nač ses vůbec namáhal tím mazáním. Raději nic nenahrávej, abys to pak nemusel mazat. Když se Putina zeptali, nebojíte se, že vaše telefonáty budou zveřejněny, tak řekl, moje profese je taková, že vždy přemýšlím o tom, co říkám. A kdo se tedy bude bát? Co Zelenský? Poletíme raději vaším letadélkem, vy ho máte lepší než já. Samozřejmě, že je pro něj každý neveřejný rozhovor problém, protože je to 42letý zelenáč. Proto ho přece také volili. No, co se dá dělat? Lidé se rozhodli, že jim s takovým prezidentem bude veselo. Sami se rozhodli, že se jich to netýká, a tak si ho zvolili. Co se dá dělat? Když to nedojde lidem hlavou, budou muset zapojit jiné části těla. Další otázka souvisí s pokračujícími protesty v USA. Okomentujte prosím to, že Trump vyslal federální síly, aby udělali pořádek v amerických městech, a odmítání tohoto kroku ze strany starostů minimálně 14 měst. Tak především, když Trumpa obvinují, že neumí řídit stát, tak to říkají lidé, kteří sami nemají nejmenší představu, co obnáší řízení státu. Trump postupuje zkušeně, uvážlivě a chápe, že všechno chce svůj čas. Kdyby Trump hned začal celé to hnutí potlačovat, tak by nevydržel ani do konce svého mandátu. Vyvolalo by to takovou politickou krizi, jaká by ho smetla. Do dalších voleb by určitě nešel a možná by skončil i ve vězení, protože obyvatelstvo si ještě neuvědomovalo dosah situace, a proto ho také provokovali, aby se do toho pustil hned. Trump jako státní činitel vyčkal, aby lidi ty protesty otrávili, aby jich začali mít plné zuby. On jen říkal, lidi, musíte udržovat pořádek, dodržovat zákony a tak dále. Nikdo ho neposlouchal, nehodlal poslouchat, a říkali mu, co ty jsi za prezidenta, vždyť už to není k vydržení. A další mu říkali, běž se bodnout se svými radami, jako starosta toho Seattlu. Schovej se ve svém bunkru a tam zůstaň. Takže dokud ten křik o pomoc, že stát má chránit své občany, nepřehlušil ten mediální pokřik, že Trumpa je nutné svrhnout, že to hnutí Black Lives Matter je to nejdemokratičtější, co může být, že je třeba strhávat památníky, vykrádat obchody, že ty protesty jsou přece tak zábavné a přínosné, dokud se lidé nerozhořčili na nejvyšší možnou míru, co dělá prezident, kde jsou jeho síly, Trump mlčel, protože situace ještě nenazrála. A jak to vypadá teď? Poslal tam federální síly, aby potlačili násilí ve městech.
A v uvozovkách demokraté, to je v uvozovkách, mám na mysli státní elitu, podle svého zvyku vykřikují: ne, v žádném případě tady u nás nezasahujte s vojskem. Na to nemáte právo, my tady všechno víme nejlíp, tady vládneme my. A lidé to vidí, když tam Trump své síly vyslal, byl hned klid. Všechno to tam pořádně vymetli, dalším dali, co proto, předvedli jim, co je to státní moc, a bylo. Trump stáhnul svá vojska a znovu začalo vykrádání. Proč? Protože starosta je demokrat. A je před volbami, lidé nemyslí v kategoriích státní elita, globalisté, to demokraté jsou proti Trumpovi. Jsou na straně teroristů, toho řádícího davu, na straně těch chuligánů, kteří zabíjejí lidi. Vždyť těch vražd tam přibývá a začíná se to dotýkat stále většího množství lidí, když je denně několik mrtvých, například v tom Chicagu. A starosta Chicaga: ne, neposílejte sem žádnou armádu, aby tady udělala pořádek. Já zakážu své policii spolupracovat s federální armádou. A Trump to lidem vysvětloval: nemohl jsem zasáhnout dřív, protože se musím držet zákonů, které vymezují kompetence federálního centra a federálních států. Ale teď už jsem k tomu oprávněný a budu posílat armádu tam, kam to bude zapotřebí, aby tam podle potřeby zasáhla. Trump odmítl vstoupit s armádou do New Yorku, správně, protože tam situace ještě nenazrála. Lidé to tam ještě budou vnímat stylem: oni si sem napochodovali a vnucují nám tu své pořádky. My jsme si to ještě dost neužili, ještě je tu málo mrtvých, málo okradených a málo znásilněných. Až DAF v té věci dozraje, vděčně přijme pomoc federálního centra. Zatím si hrají na svobodu a myslí si, že jen oni vždy budou těmi, kdo loupí, znásilňuje a vraždí. A důležité je, že ta hlavní část obyvatelstva se toho neúčastní. Těch banditů není zase tak moc. Oni se musí ztotožnit s tou myšlenkou, že federální centrum musí udělat pořádek a musí toto své přesvědčení dát aktivně najevo, nesmí čekat, až někdo někde něco urovná. A tento proces Trump vždy ovládá, vždy si vytvoří prostor pro řešení problému a potom tento problém řeší. A v těchto událostech, ty události mají i další podtext, velice závažný podtext, který se přímo dotýká Ruska. Tento aspekt nesmíme opominout. Tak či onak se to již objevuje u nás v televizi, ale bez vysvětlení podstaty toho procesu. Oč jde? Povšimněte si, jak často různí protestující, ty marginální skupiny, využívají symboliku SSSR a jmenovitě vlajku SSSR. Navíc boří kde jaké památníky, zatímco Leninův památník v Seattlu si tam stojí v klidu, dokonce ještě další postavili v Evropě. A vlajka Sovětského svazu je symbolická, je fotogenická. Když je natáčejí, tak kryje obličeje těch útočících lidí, je to všechno tak barvité a krásné. Jenže to všechno není zdaleka tak neškodné. Je to velice závažný proces, velice závažný útok proti Rusku, proti možné obnově jeho plné suverenity. Nejednou jsem mluvil o tom, že trikolora je vlajka, kterou Holanďané v 17. století dali dynastii Romanovců, a že celých 300 let jejich vlády jsme neměli státní vlajku, protože ten pokus
No, Alexej Michajlovič, otec Petra I., který dostal tuto vlajku, si netroufnul jít do čelního střetu s bojarstvem. A Petr I. sám tuto vlajku odmítal. Pokoušel se různými způsoby manévrovat, vymýšlel různé nákresy, když ho nutili zavést výslovně trikoloru ve zcela určité podobě. Snažil se dávat různé jiné návrhy, ale neprošlo mu to. Jenže lodě po mořích plout museli. Tak dobře, když tvoje lodě nebudou plout pod vlajkou, kterou jsme ti dali, budeme je potápět. A on musel budovat stát, budovat impérium. Takže mu nezbylo, než aby za něj, za Petra I., obchodní loďstvo plulo pod trikolorou, ale válečné námořnictvo plulo pod jinou vlajkou, pod Andrejevskou. 300 let naší státní vlajkou nebyla, než se jim povedlo nám ji vnutit. Prozatímní vláda vydávala prozatímní rozhodnutí, takže je možné to za státní vlajku nepovažovat. A v roce 1991 nám tu trikoloru vnutili. A kdo se o to postaral, kdo schválil tuto státní vlajku? Nač mysleli ti lidé, kteří tuto vlajku schvalovali? Jaké cíle ve vztahu k Rusku tím byly sledovány? Vlajka je přece vyjádřením jejich ideologie, kvůli které nahradili naši ruskou rudou vlajku, tu v sovětské variantě, která taková mohla klidně zůstat, vždyť se výborně osvědčila a velice proslavila. To pod ní jsme zlikvidovali Třetí říši, to obrovské zlo na naší planetě. Zasloužila se zůstat tu na věky. Je nutné ji Rusku vrátit, výslovně sovětskou vlajku v její sovětské variantě. A Stalingrad je nutné vrátit. Tak nač mysleli ti lidé, kteří zaváděli tu trikoloru, čím se řídili? V uvozovkách liberastů, kteří tak či onak vyjadřovali svůj vztah k Rusku a Rusům, je ohromné množství. Vezměme si tedy ty významnější, kteří byli a jsou skutečně slyšet. Předseda vlády Gajdar, jeden z těch nejvyšších. Co ten říkal? Rusko jako stát Rusů nemá historickou perspektivu. A když nemá historickou perspektivu, tak musí nad státem přece vlád trikolóra. Dále říkal, učitelé, lékaři, technická a tvůrčí inteligence, to všechno jsou příživníci. No promiňte, ale právě úroveň vzdělání, zdravotní péče, kultury a průmyslu je přece to, co charakterizuje váš stát. A jsou-li to příživníci, tak má Rusko cenu jen jako území, jako zdroj přírodních surovin. A když mu hlásili, že v důsledku jeho reform ve státě začali umírat lidé hladem, tak prohlásil, že to nic není, že prostě nejsou schopni přizpůsobit se a čelit změnám. Jak jako nebyli schopni čelit změnám? Takže nejste-li schopni ubránit se genocidě, nemáte na to dost sil, tak musíte zemřít. Nejste-li schopni čelit kulce vstřelené do vašeho srdce, musíte zemřít. A to byl předseda vlády Gajdar, jeden z těch, kteří nám vnutili tu trikoloru. Čubajs, kterého tu máme dost posud. Ten byl plně zajedno s Gajdarem. Ten říkal, co si o ně děláte takové starosti, no tak zemře 30 lidí, 30 milionů lidí, kteří se nepřizpůsobili trhu. 30 milionů. A kdo se jim postaral o informační základnu, na jejímž základě uplatňovali veškerou tuto politiku? Pozner, já nejsem ruský člověk, to není má vlast, já jsem zde nevyrůstal, takže se tu necítím tak úplně doma.
No to se podívejme. Dále, Jurgens. Institut novodobého rozvoje. Jaké inovace, jaký průmysl, osud Ruska je vyvážet ropu a další suroviny. Na všechno ostatní zapomeňte. To jsou lidé, kteří zajišťovali informační podporu řízení. Ideologickou základnu. Bukovský, jeden z disidentů, je na čase vyškrtnout pojem sféra ruského vlivu z politického slovníku. Ruská armáda musí ze Severního Kavkazu odejít. No, nači například Dálnému východu Moskva. To jsou oni. Stačí se podívat na internet, vždyť je tam toho spousty, oni toho napsali hodně. Lidé různé úrovně, třeba Koch a mnozí další. Každý sám může jít na internet a porozhlédnout se tam, co kdo kdy řekl. To oni nám vnutili, zavedli tu trikoloru, aby vládla nad naším státem. Nepřipomíná vám to náhodou něco? Mně to připomíná hlasy z druhé strany. Tak například George Soros v době zavádění té vlajky. Teď jsme se nakonec dobrali k tomu nejtučnějšímu soustu, k Rusku. Kdo získá tuto největší výhru, celý tento stát, kdo se ho zmocní, v tom nyní spočívá podstata probíhající politické hry. Aby se Rusko stalo surovinovým přívěžkem, byla potřebná trikolóra a tak nám ji vnutili. John Major, premiér Velké Británie v letech 94 až 97. Úkolem Ruska je po jeho prohře ve studené válce zásobovat zdroji blahobytné státy. Ale k tomu jim stačí 50 až 60 milionů lidí. Margaret Thatcherová ho opravila, stačí prý jich 15 milionů. A čím jsme se stali? Jen si vzpomeňte, s jakými potížemi se Putinovi povedlo zlikvidovat dohodu o sdílení produkce. Jak se Putinovi povedlo dosáhnout toho, aby těžební společnosti začaly platit do ruského rozpočtu. V době, kdy se tohle všechno realizovalo, a to jsou ta 90. léta, byla kvůli tomu vztyčena nad Ruskem jako vlajka trikolóra, aby Rusko mohli bezostyšně okrádat, aby předvedli, že Rusko už není ničím víc než jen územím, zdrojem různých surovin, ničím víc. A najednou vidíme vlajku SSSR objevující se na protestech v USA. Tak co je úkolem? Úkolem je marginalizovat sovětskou symboliku. Úkolem je marginalizovat sovětskou vlajku, polít jí špínou a nedopustit navrácení suverenity, aby se tyto symboly suverenity staly opět ruskými státními symboly. Za to trikolóra, symbolizující úkol proměnit Rusko v surovinový přívěšek západu, k čemuž stačí pouhých 15 milionů obyvatel, to ano. Nebo ta ano. A stát, velmoc číslo jedna, kterou byl SSSR, to ne. To proto se na bolševiky vylévá taková špína. Jen si to vezměte, vždyť to slyšíte ze všech televizních kanálů. Bolševici jsou vším vini. To oni zničili náš stát. Bolševici to, bolševici ono. A najednou se na protestech u absolutně marginálního davu objeví vlajky Sovětského svazu. Myslíte si, že je to náhoda? Jakékoliv protesty, dokonce i když v Chabarovsku organizují nějaké ty demonstrace, nesnažte se nám namlouvat, že ti lidé se prostě jen tak rozhodli a šli protestovat. Každý, kdo se alespoň někdy účastnil organizace masových akcí, dobře ví, jak těžké je lidi někam dostat. A co víc, jak tenkrát dostali lidi na Bolotné náměstí? Božena Rynská svolala svůj personál a řekla mu, zítra budou všichni slušní lidé na Bolotném náměstí.
a ti, kteří takto neprokáží svou slušnost, budou pozítří propuštěni. Takto dostali lidi na Bolotné náměstí a když ten dav začal zase řídnout, tak povolali podpindosníka Raškina a ten na revoluci přepichových kožichů, abych nebyl sprostý, dovedl hladový a prostydlý dav přívrženců KPRF a ti tam potom podporovali buržoázní revoluci, aby mohl být svržen Putin a znovu nastolena 90. léta, aby se na nás opět sneslo štěstí a americký páníček opět plně ovládal Rusko. Tvrdit proto, že v Chabarovsku lidé takto masově sami vyšli do ulic, přestaňte s těmi pohádkami, jako bychom nevěděli, jak jsou využívány administrativní zdroje, a to jak státních struktur ve smyslu administrativy kraje, tak i kriminálních struktur, které tlačí na podnikatele, aby zajistili lidi v ulicích. ...26. července se konala ta vojenská přehlídka, ale průvod nesmrtelného pluku se nekonal. A proč? Protože 9. července byl zatčen Furgal a začaly ty masové protesty. My si ještě rozmyslíme, zda tu Moskvu vůbec potřebujeme. Když budeme chtít, proměníme se ve vlastní stát, nebo někdo přijde a učiní nás šťastnými. No, jestli to budou Američané, tak vám přinesou stejné štěstí jako Indiánům. O tom není pochyb. A kdo kdy někomu takto přinesl štěstí? Myslet si, že by se Chabarovský kraj, třeba i dohromady s Přímořským krajem, mohl stát nějakým státem, může jen úplný debil. Člověk, který nemá ani ponětí o tom, jak se buduje stát. Mimochodem, jaká naše kniha pojednává o státě? Kniha o světě křivých zrcadel 2. Ale tady je důležité něco jiného. Ty lidi už vyvedli na protesty do ulic kvůli tomu, aby rozložili stát. A myslíte si, že by nechali v klidu lidi, kteří jsou pro stát, kteří by pochodovali v nesmrtelném pluku, že by měli problém použít proti nim biologickou zbraň? Proto ti lidé, kteří protestují kvůli Furgalovi, takto podrývají státní suverenitu Ruska a zároveň poplivali hrdinský čin našich otců a dědů, kteří ubránili náš stát před fašistickou agresí, před likvidací. Říkají, my jsme nevěděli, že je to vrah. Skutečně? Nikdo si to nepamatuje? Celý stát slyšel příjmení Furgal, když došlo na situaci, při které dostal krajský prokurátor výstrahu kvůli nikoli řádnému plnění služebních povinností. A prokurátor federálního okruhu dostal důtku, protože když byli na Furgalův příkaz zavražděni lidé, tak ten prokurátor jednoduše zakázal vyšetřování té věci, protože to všechno bylo natolik očividné, že takto jednoduše zakázal vyšetřovat a bylo. Celý stát se o tom dozvěděl, jen v Chabarovském kraji o tom nic neslyšeli a tak si ho zvolili. To proto se také Furgal bránil stát se tím guvernérem. On si uvědomoval, že tím přijde o imunitu, kvůli které se stal poslancem a schoval se za ní. Dokud měl tu imunitu, bylo vyšetřování té věci problematické. Dostat se mu na kůži, protože jeho zastřešení bylo silné, prokurátorsko-policejní. A když měl navíc tu imunitu, tak to bylo velice problematické. Ale když se stal tím guvernérem, tak na tom vyšetřování jeho zločinů měli najednou zájem úplně všechny síly. Jedny, aby byl ovladatelný, a druhé, které chtěli, aby nakonec zvítězila pravda a zákon.
a kdo a jak nakonec využije ty kompromitující materiály, tedy ten vyšetřovací spis, aby se Furgala zbavil, bylo jen otázkou času. Jen otázkou času a místa. Proto také říkám, že zatím nevím, kdo konkrétně to byl, kdo se o to jeho zatčení postaral, ale jsou tu závažné důvody se domnívat, že Furgal byl zatčen kvůli tomu, aby nemohla být provedena akce Nesmrtelný pluk a ta situace mohla být využita k podkopání státní suverenity Ruska. Putinovi se povedlo k podpoře naší suverenity provést vojenskou přehlídku na počest 75. výročí našeho vítězství nad fašistickým Německem. Povedlo se mu dosáhnout ústavních změn, přestože byly vynaloženy obrovské peníze na to, aby lidé byli oklamáni a nepřišli k těm volbám. Přesto to hlasování proběhlo skvěle a celému světu jsme ukázali, jak je možné pracovat v podmínkách epidemie. Bylo to všechno bezvadně zorganizováno. Vyskytly se i zádrhely, ale porovnejte si to s tím, jak vypadaly například volby v Polsku nebo ve Francii. Takže jsou vážné důvody se domnívat, že Furgal byl zatčen rychleji, než bylo v plánu, aby to co nejvíce poškodilo Rusko, aby byl zastaven ten postup Ruska k získání plné suverenity. Takový jako Furgal pro své loutkovodiče, na které se spoléhají, vůbec nic neznamenají. Ti je v příhodném okamžiku využijí. Takže Furgal si v podstatě uvědomoval, že přestane-li být poslancem, přijde-li o svou poslaneckou imunitu, nedotknutelnost, tak si ho zase vezmou do prádla. A co mu slíbili, Žirinovský osobně ho ubezpečil. Nedělej si starosti, Putina se brzy zbavíme a vrátí se nám naše devadesátky a štěstí a Rusko zase budeme rozprodávat, protože budeme mít páníčka, kterému ho budeme moci prodat. Jenže se to nepovedlo a to, co Furgal ve své funkci udělal, bylo v rámci všeobecného pozdvihování státu. Sám Furgal pro kraj nic neudělal, kromě toho, co se nyní dělá pro všeobecné pozdvižení státu. Takže všechny ty otázky jsou vzájemně provázané. Já přece vím, že my teď mluvíme o těch událostech v USA a o vlajce SSSR, kterou používají marginálové, zmocnit se symboliky, pošpinit ji a nepřipustit její použití pro získání suverenity je metoda používaná v celých dějinách. Jen si vzpomeňte na svastiku, které se zmocnila hitlerovská nacistická klika. A nyní svastiku, odvěký ruský symbol, nesmíte používat jen tak. Zakázaná je nacistická symbolika, tak proč není možné používat svastiku, která má zcela jasně jiný kontext, nesouvisející s propagandou nacismu a úplně stejným způsobem, jako když se zmocnili svastiky a dalších symbolů, se nyní pokoušejí sebrat Rusku symbol státu, ruskou vlajku, sovětskou vlajku, která je i symbolem našeho vítězství nad nacismem, která přinesla záchranu všem národům na planetě Zemi. Ale vzhledem k tomu, že pro kolektivní západ hlavním nepřítelem bylo a zůstává Rusko a ruský národ, se snaží pošpinit naše symboly a vnutit nám ty své. Pokaždé, když přemýšlíte o tom, a má to vůbec cenu vracet se k té vlajce, tak si vzpomeňte, co bylo s Ruskem pod rudou vlajkou, jak se pozdvihlo, jak vzkvétalo, když se otevřely sociální výtahy
a jaký rozkvět mu přinesli ti Čubajsové a Gajdarové, co přišli s Trikolorou, jaký oni mají vztah k Rusku a co oni realizovali. Za tu dobu, po kterou Čubajs stojí v čele Rosnano, by Stalin provedl už 10 modernizací. A z Rosnana zatím není užitek žádný. My se vám jednou vyplatíme. Ne, my se připravujeme něco slíbit a až budeme připraveni, tak to slíbíme. A co slíbíme? Hodláme vám slíbit, že jednou dosáhneme toho, že budeme rentabilní. A zatím budeme jen krást peníze ze státní kasy. Krást a krást. To je to, co zajišťuje Trikolóra. Tak si to porovnejte. Možnost pro všechny stát se lidmi v SSSR, v sovětském Rusku a možnost být dobytkem. Možnost zemřít. Prostě se neuplatníte na trhu a žádné zdroje pro vás vyčleněny nebudou, tak chcípněte hlady pod Trikolórou. Tak vážení a milí přátelé, a tady ukončíme první část otázek a odpovědí Valerie Viktoroviče Pjakina z 27. července 2020 a zítra budeme pokračovat druhou částí, která je nesmírně zajímavá a jejímž hlavním tématem je globální prediktor. Jaké jsou cíle globálního prediktora, jak se objevil, kdo mu dal znalosti a tak dále. Takže máte se na co těšit a já se budu těšit zítra opět na setkání s vámi. Dnes vám již děkuji za pozornost a zvu vás ještě na kulturní večer.